umělý jak silikon. Zpíváš tady do majku, jdi radši dělat reggaeton. Jako Vape Eric, dej mi všechen smoke. Ale nepleť si beef a nějaký distrack. Kdyby tohle byl beef, tak bys byl dávno vyplay. Display, zaplay mic and now they listening. Jestli seš nervózní, tak odpal má mě do píči. Žádný Mac rap si v repta. Ham, jako v rap jsem tě sežral. Moje flow šokuje to šlapetou jak tvoje děvka. Řekni mi, kde jsi švebro. Čo ti jebe? OK. OK. Tak komu sa viac páčil Daveov spev? OK. A komu sa viac páčili Gintrové bars? Publikum má jasno, pojďme se zeptat poroty. Co říkáte na tohle kombo? Pilsí? No opäť sa len potvrdilo,